Čau všichni, já jsem Zarte a vítám vás u dnešního videa. V tady tom videu se koukneme na druhý díl Let's Play z Minecraftu. A dneska, jak jsem už říkal, budeme se tu nějak dozdobovat. Jak vidíte, dveře už mám. Samozřejmě inventář mám skoro celý plný, protože jsem to samozřejmě mezi tím hrál. A tady se můžete všimnout, že mám pec. Pec mi tady přibyla. A dveře mi tu přibyly, takže doufám, že víte, jak se dělají dveře, pec a všechno ostatní. A dneska, jak jsem už teda říkal, bychom si mohli nějak vyzdobit. A hlavně bychom mohli udělat, jak jsem říkal, i to druhý patro. Tak já si tady jenom udělám schody, tak, aby to tu konečně vypadalo, aby to bylo lepší. Jo, aha, tak nic. No, tak... Ještě jsem říkal, že si udělám asi ten krumpáč, takže já teď nevím, co mám udělat. Asi takhle, abych si k tomu dostal. Jo, tak sorry za to, že já jsem úplně takhle, že jsem to nepropočítal. Tak a je to. A je to, už jsem se sem dostal konečně. Tak já si teď dám crafting. Jak jsem říkal, udělám si teda ten krumpáč. Já nemám dřevo. Tak nic, no. Já na ní nemám dřevo, aha, tak... tak se nemůžu udělat, no. Ale meč mám, což teda meč mi je asi k ničemu. Jako samozřejmě k ničemu je mi je, jo, ale já ho tolik nevyužiju. A teď jsem zvědavý, jak se dostanu zpátky nahoru. Tak jedině, že bych sem dal takhle hlínu a takhle vyskakoval. Tak, easy business, hochu. Jo, potom to tady samozřejmě nějak opravíme. Já se kouknu, jestli už je den. Jestli ne, tak... Už by za chvilku mohl být, takže já asi půjdu. Půjdu si natěžit nějaký to dřevíčko. Oh, ne, tam je creeper. Co myslíte, zabijeme creepera? Počkejte, kde mám ten meč? Já se kouknu rychle do inventáře, já si ho... Přesunu místo šípů, protože šípy jsou mi na nic bez luku. Počkej, kde to mám? Tady, takže já si to dám takhle. Ne! Tak to bylo o kousek, ubral nám jenom půl hápka jednoho, což je nice, že nám ubral takhle málo. A může mi někdo vysvětlit, proč já nemůžu, už můžu. Já, tak ale to bylo o kousek, já ti říkám, to bylo o kousek. Tak, easy. Tak samozřejmě, tady máme hnedka to dřevo, takže já si ho jdu natěžit. Mečem asi ne, takže já si tam dám třeba, já nevím, to asi schody. A schválně, jestli to mečem půjde líp. Jo, mečem to jde líp. A zrovna začne pršet. To je fakt to, co potřebuju. No, ale to je jedno. Já akorát se mi stala tady tou mapou taková jedna nemilá věc. Já jsem s ní hrál jen tak, že jsem si řekl, jo, půjdu to tam nějak vylepšit, okouknu, jak si dělají ty dveře a všechno ostatní. Já jsem zapnul teda tu mapu, ona byla noc, já jsem si to všiml, ale myslel jsem, tady, free maso, to je free maso. Ne, nezdrhej mi, pojď sem. Hej, ty ses tu lagnul, nebo co jako? Proč nezdrháš? Easy business. Takže já si to vezmu, tak. A teď teda si jdeme natěžit nějaký to dřevíčko, protože to dřevo doopravdy fakt jako potřebuju na ten krumpáč. Tak tamhle když tak máme... Nemáme, tak nic, no. Tak já jsem si myslel, že tam máme, jestli si pamatujete, z prvního let's playe, jak jsem vlastně takhle dělal, vlastně jak jsem tam těžil to uhlí. Jestli se na to nespomínáte, tady máte ten frame, možná se na to vzpomenete. A jestli se na to vzpomínáte, tak by mě zajímalo docela jako kde je, protože já ji ten nikde nemůžu najít. Ne, tam je skeleton. Zabijem skeletona. Toho bych mohl dát. Kam? Jako, nech mě. Tak, teď by mě neměl trefit. Ale on tam pořád je. To se mi nelíbí.
Tak, já si teda seberu znova ten meč a jdu tam. Ty nebudeš po mně střílet, ti říkám. Jestli se mi znova vysype inventář, tak já už fakt nevím, co budu dělat, jako. Dělej, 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 ti, dělej, dělej, ne, dělej, dělej, ne! Ne, to mi neříkej. Kde jsem se spavnul? Kde to je? Kámo, já nevím vůbec třeba, kde to je. To mi neříkej. Tady někde doufám. Jo, tady to je. Jestli mi to ten skeleton sebral, já ti říkám. Já po něm půjdu. Hej, ten skeleton to už není, what the fuck? OK, to je nice, že to ten skeleton není, jo, ale... Jo, tak tamhle to máme z toho prvního dílu, myslím. Přímo nad tím. Jo, ale nicméně nad tím máme hnedka... Už mám ten meč? Měl bych ho mít. Jo, mám ho tady, takže já se ho dám radši sem. Tak, tamhle máme tu jeskyni, jak jsem říkal, už z prvního dílu. Samozřejmě, tak, já se tady seberu všechno, co je možný. No a jdeme teda, už máme 9 dřev, už je nice. Takže já bych si mohl teda už udělat ten krumpáč, jak jsem vám říkal. Samozřejmě se to tady vycraftím. Sorry, že teď poruším první pravidlo Minecraftu. Nikdy nekopej pod sebe. Ale asi víte, proč jsem to udělal. Aby se sem vůbec dostal, ale já hlavně nevím, jak se dostanu potom nahoru. Doufám, že se tam nějak dostanu. Takže asi teď tady takhle se kouknu, co si můžu... Jo, tady. Tak, milioncích sem dám. Tak, teď se kouknu zase, jak bych, jestli bych si... A proč to nejde? Proč nemůžu dřevěný krum... Jo, aha, já jsem to neudělal na tom, no, tak nic. Proč nemůžu? Ježimara, já nemám... tak nic, no. Takže, já teď nějak nevím, kde se to máme zrovna udělat. Tady, doufám, ne, tady ne. Tak, tady to teda asi nebude. Ale potřebujeme teda naše klacky. Potřebujeme na to, aby jsme vůbec mohli si udělat ten krumpáč. Takže já si je nějak vycraftím šikovně. To zkusím teda. Takhle, jo, takhle, tak, naklikám. Jich sem hodně. Akorát já nevím, kde jsou vůbec. Jo, tady. Tak já si je dám sem. Proč mi to nejde? Tak já si dám místo těch šípů. Halo, prohojte se, hej. Tak nic, no. Jo, já musím tady. Tak, a je to. Takže teď si už můžeme teda udělat konečně. Nice, máme tady dokonce i kamenný krumpáč, takže joup, jdu do toho. Tak, mám to tady. Zase si ho seberu a vyčinžnu ho. Asi za listy, protože listy jako nebudu potřebovat moc. Tak. Teď teda si tady hnedka rovnou vytěžíme. Aby jsme se sem mohli nějak dostat, samozřejmě. Tyjo, to těží hrozně rychle. To se až divím, jak to těží rychle. Tak, je to easy. Teď si jenom potřebuju... Takhle se kouknout. Tady ty schody potřebuju. Ty si dám místo... Místo čeho? Co teď nebudu moc potřebovat? Asi torčku. Takže já si dám takhle. Easy business, ochu. Proč mi to nejde? Jo, aha, já jsem na to zapomněl, tak já si ještě vytěžím tady. Takhle si vezmu svůj krumpáčik. Tak, takhle si to vytěžím. Bude to... Easy business, tak. No, takže podzemí teda už máme a teď se jdeme ještě kouknout, jak si udělat, no, ne kouknout, ale asi chápete, co jsem tím chtěl říct. Jo, takže já si to udělám asi takhle, takhle, takhle. Tak, takhle budou ty schody. Samozřejmě
Tady to tu nebude, jinak se zase nedostanu tam, kam bych potřeboval. Tak, dobrý, teď tu zkusím ještě nahoru, jestli to jde. Jo, jde. Omlouvám se, že dlouhou dobu nevyšlo video, teď nevím, jestli jsem to říkal. A tady to video teda bude delší, protože se vám chci za to omluvit a chtěl jsem vám to nějak nahradit, takže dnešní díl bude docela delší. A pozor, tam něco bylo a já nevím, co to bylo, ale to je jedno. Tam vidím nějaký světlo, hele. To bychom mohli jít prozkoumat potom. Že by to byla jeskyně, to asi zrovna ne, ale to je jedno. Kámo, to kope tak rychle, než jsem zvyklý, že to kope tak rychle. Tak nějak tolik asi toho budu potřebovat. Ještě dozadu takhle se prokupu kousek, tak. Takhle by to nějak mělo být, ještě tam dám schody. Tak takhle ne, takhle jsem to zrovna nemyslel, že já si takhle vyjdu nahoru. Sem si dám ty schody. A teď to teda začnu těžit, asi kouknu, co tam je. Oh, nice, tam je uhlíčko. Tam je uhlí, to budeme potřebovat. Zase na torčky, protože už máme jenom jednu torčku. A jak vidíte, tak tady už máme dirt, neboli hlínu. Což není úplně dobrý. Protože tam, jak víme, tak už bude teda takhle. Ale samozřejmě mám hodně dirtů, teď jich budu mít ještě víc. Takže si tady uděláme takový výklenek. A to vlastně nebude balkon, ale bude to už jenom samo o sobě to druhý patro. Akorát bude trošku netradiční. Takhle vystouplí, tak. Takhle si to ještě dám. Takhle. Ty, já teď nevím, jestli mi to bude úplně. Dobrý. Tak nějak takhle, teď to jenom ohraničím takhle. Sem bych mohl dát takhle okno. To by šlo. Tak ještě si tady, ale si to prodloužím teda, když to jde. Tak, samozřejmě nějaká ta střecha nesmí chybět. Tak, takhle, jo, já potřebuju ale ještě... Tak nic, já potřebuju ještě takhle, tak, tak. Takhle. Omlouvám se, jestli vás tady ten let's play nebaví, já vím, je delší, ale pro mý stálý fanoušky jsem to udělal takhle schválně, protože jako omluvu za to, že dlouhou dobu nebylo video, tak teď bude zase po dlouhý době nějaký super dlouhý video. Nevím, kde jsem nakonec dělal super dlouhý video, ale to je jedno. Tak, ještě si to tady takhle udělám. Ještě si dám sem. Jo, to už ne, tak. Easy. Teď teda si vezmeme meč, zkusíme najít nějakou ovci, aby jsme teda měli si z čeho udělat postel. Samozřejmě tady to plánuji jenom jako chodbu a potom budou už hlavní aleje. Venku prší, takže já bych si udělal právě nahoře křeslo. Tak, takhle bych si ho udělal někde tady. Já si vezmu kamenej krumpáč, protože já z toho nemůžu poučit. Já to dávám pořád takhle, a ne tak, jak se to má dávat správně. Tak, takhle si tady udělám malej gauč. Už zase jsem to dal blbě. Takhle to udělám. Už zase, já, lidi, teď to nehraju, jo, kdybych to hrál, tak by to vypadalo úplně jinak. Tak, konečně se mi to povedlo. Tady to, proč se mi to zase nepovedlo, já to nepochopím. No tak, takhle, konečně se mi to povedlo, tak už je to lepší. Takhle to má být a tady to je teda patro další, ale já bych se ještě tady udělal jednu místnost, kde by byla postel, kde bych měl takovou ložnici menší. Tak samozřejmě si to tady takhle vycraftím.
Tak já bych sem ale mohl dát tu poslední torčku přímo sem, protože tady už máme osvětlení z toho okna. Z toho mýho improvizačního okna. Takovýho. Tak. Takhle samozřejmě si zkusím vycraftit čestku. Já nevím, jestli to zrovna v tady té verzi Minecraftu jde. Protože já mám tu starší verzi Minecraftu. Takže už tady ale máme místo na postel, což je nice. A jdeme si zkusit teda vycraftit nějakou tu čestku. Což jestli nám půjde vycraftit, tak je to very nice. A proč to mám takhle? Jo, já už vím. Tak, já jsem úplně zblbej. Tak. Teď teda si zkusíme vycraftit teda, jestli to půjde. Já doufám, že to půjde. Ono to asi nepůjde. Tak dáme to na půlku. Takhle, jop, máme čestku. Máme jednu čestku, což je nice. A tu bych si mohl dát kam? Tu bych si mohl dát místo tady toho dřeva asi. Jo, tady bude takovej, asi chápete mě. Tady bude taková ta technická místnost. Tak, a rovnou si do čestky dám teda takhle maso. Doufám, že mi tam nezhnije. Tak, dám si tam ještě listy, nevím, proč tady mám. A to bych si tam taky mohl dát. Jo, tady vařenou kotletu, tu bychom si rovnou mohli dát. Přímo takhle. Ne, já s tím kraftím. Ne, já s tím nechci kraftit. Já si chci toho najíst. Hej, já si chci toho najíst. No tak mi to teda nejde. Nevím, proč mi to nejde, ale to je jedno. Takže to si dáme sem, takhle. Samozřejmě krumpáč a meč si dáme sem, protože to je asi věc, kterou budeme potřebovat nejvíc. Tak, já si to dám takhle. A klaciky si dám sem do čestky. Tak, samozřejmě si vezmu torčku a půjdu si to tam nahoru osvětlit, protože tam je docela velká tma, tady. Tak, takhle si to dám přímo. Tak, to je ono. Takhle jsem to chtěl. Tak, a jelikož už se vstmívá, tak dneska si tu postel neuděláme. Takže jestli, počkej, tam je ovce, dělej, jdi tam. Rychle. Já jsem to přeběh. Kamo, dělej. Tak si možná dneska tu postel uděláme. Doufám, že po mně zase nevyběhne nějaký skeleton, co mě tady nebude otravovat. Doufám, že mě tady nebude otravovat. Tak, easy. Takže už mám dvě vlny, ale to nestačí. Potřebujeme tři, aby jsme si mohli udělat. Kámo, takhle to vypadá, ale docela hustě, jako. Tak, ještě si tady ale uděláme schody další. A tamhle nahoře budeme mít samozřejmě nějaký ten důl, bychom tam mohli mít. Takhle si to tady udělám, že vlezu takhle nahoru. Tady budou další schody. Takhle by měly být. Tak, a asi poslední schody si udělám teda tady. Aha, tak nic, no. Tak jsem myslel, že je tam konečně položím správně, ale to bych nebyl já, abych je tam nepoložil správně. Tak, je to easy. Tak, teď ale pozor, my tady máme takovej trošku problémek, takže já si sem dám takhle hlínu, tak, a bude to. Tak jo, a tady teda budeme mít důl na uhlí v příštích dílech. Tak, a já teď ale nevím, jestli je tady ještě nějaká ovce, abych potřeboval ještě jednu ovci. Jo. Ne, kamo, tam je skeleton, dělej. Zalez tam, ne, nech mě. Já nechci, aby se mi stalo to, co na začátku. Tak, easy. Tak jo, takže pro tady to video to bylo dneska všechno. Moc díky, že jste se dívali a čau u dalšího videa.